extrémně ho mrzí, že některým lidem přestává vadit lež a o sobě tvrdí, že je gramatický ignorant. Při své práci měl trému jen dvakrát, 21krát, pakliže mám aktuální číslo, zpovídal nositele Nobelovy ceny a strašně by ho zajímalo, teď pozor, co si o ně myslí jeho kocour. Kdyby měl tu šanci do studia, by rád pozval především Alberta Einsteina. Už 7 let moderuje pořad Hyde Park Civilizace, sklízí za to velké uznání, pobral řadu novinářských cen a nadšených tweetů od vědců, kteří odpovídali na jeho otázky. A říká, nevidím důvod, proč věci dělat polovičatě. Daniel Stach je mým hostem. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den, moc děkuji za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecín. Osobnost Plus. Já jsem chtěla původně s vámi začít vážně. Ti nobelisté, to je přece jenom záběr. Ale vy jste asi jediný majitel kocoura, kterého znám, který neví, co si jeho kocour myslí. To je normální? Nevědět, co si váš kocour myslí? No dost často bych řekl, že to je normální. On se toho dost nechává pro sebe. Fakt? Opravdu. Někdy tady úplně jak hrát v Karpatech. Zrovna dneska ráno jsme na to... Já vám ho ukážu, ať se seznámíte. S panem Rozárkou narazil. Prosím, teď mě ho neukazujte, protože to když tak potom, mě to opravdu zajímá, ale my jsme rádio a v tuto chvíli to není pro posluchače, když mě ho ukážete, takže to musíme nechat na později. Tak teď začne to vážno. Když proti vám sedí nobelista, co cítíte? Radost. A dál? Pokoru. Ano. A tlak času, že nestihnu probrat všechno, co bych si přál. Ano, není v tom výčtu těch věcí, které cítíte, tady nějaká nervozita nebo strach z toho, že nebudete klást dost chytré otázky? Je v tom vždycky všeobjímající respekt. Já nechci mít strach, já chci mít respekt. Já si myslím, že tohle to platí u divoké vody, na které já jsem vyrostl, stejně tak jako ve vysílání. V okamžiku, kdy máte strach, tak se do popředí dostávají ty primární půdy. To pro nás zajistila evoluce. A reagujeme zkratkovitě, snažíme se zachránit, snažíme se udělat co možná nejrychlejší rozhodnutí, které ale není to nejchytřejší rozhodnutí. Je to jenom záchrana. Ale když ztratíme respekt, tak ztratíme ten jednak kritický odstup, jednak to, že se přestaneme chovat prostě správně. A zároveň pro mě jako moderátora by to znamenalo, že já ztrácím svého hosta, ztrácím svého diváka a hlavně chovám se špatně. To znamená, že vy nikdy, protože jste si tohle přece vzal, o čem jste mluvil, tak vy nikdy jste se nebál trapasu? Ne. To se může stát. Já nejsem robot. Já dělám chyby. Já jsem udělal chyby. Dělám chyby a budu dělat chyby. To si nemůžu... Takže vy jste vlastně člověkem, který nikdy nemá nervy. Nervy někdy potkám, jak jste přesně říkala, dvakrát jsem je měl ve vysílání, ale v okamžiku, kdy já jsem udělal maximum pro to, abych byl co nejlépe připravený, co nejlépe jsem nachystal ten rozhovor se svými kolegy, tak já nebudu z toho nervózní. Jak je to možné, že tohle všechno dělá spousta lidí a prostě jsou momenty, kdy to nezabírá? Nedokážu posoudit. Pro mě je důležité mít svůj rituál, mít svůj rytmus, mít tým, na který se můžu spolehnout. To jsou ty 3 hlavní kroky. A jaký máte rituál? Já protáčím panenky před vysíláním, a to vypadá dost děsivě. Jo? Ano. Ale já se tím dokážu velmi rychle skoncentrovat, dostat se do toho svého v úvozovkách tunelu, kdy se maximálně soustředím a díky tomu potom ten rozhovor můžu vést lépe, než kdybych tak koncentrovaný nebyl. A vy máte takhle uspořádaný celý život? Já poměrně dost plánuju, ale zároveň tam nechávám prostor pro improvizaci. Mně totiž ta práce, kterou já mám, tak mi postupně přibývala. Mně to neskočilo všechno najednou. Já jsem prostě chodil do školy, zároveň jsem jezdil na vodě. K tomu jsem hrál na bicí, nestíhal jsem to úplně dohromady, tak jsem přestal hrát na bicí, jezdil jsem na vodě, studoval jsem. Začali jsme s kamarády organizovat Majales, k tomu přibyl další festival, který jsme organizovali s jinými kamarády. Pak jsem šel na vysokou a různě to přidával. Tohle zní hrozně hezky, ale řekněte, ono se vám vždycky všechno povedlo? Ne, ale to přece nevadí. A nevadí vám to? Ne. To k životu patří. Kdyby se všechno pořád dařilo, to by byla nuda. Mně se nikdy nic dokonale nepovedlo. Já jsem nikdy neudělal... Hyde Park Civilizace se vám přece dokonale vede. Ne, nikdy. Já jsem nikdy neudělal rozhovor, se kterým bych byl úplně spokojený. Nikdy. A to vás žene dál a dál. Mě baví se učit. Mě to fakt baví. Já jsem nadšený z toho, že já až dneska se budu dívat na další témata, tak já si dozvím něco novýho. Mě to fakt baví.
Ano, i takoví jsou moderátoři České televize. Daniel Stach je dnešním hostem Osobnosti Plus. Já mám z vás pocit, a může být úplně mylný, ale že vy vlastně neustále, pokud jste mezi lidmi, tak jste tak trochu ve studiu, necháváte na sebe zářit reflektory, vyjadřujete promyšlené emoce. Tak jak je to doopravdy? Ne, to je opravdu pocit mylný. To můžu zcela zodpovědně a upřímně říct, že to není tak. Není. Já jsem defaultní optimista. No, většina lidí má pocit, že já jsem takový veselý a já jsem takový veselý. Já ráno vstanu a dneska ráno, když jsem ráno vstával a přichomítl se tam pan Rozárka, ten můj kocour právě, tak jsem první, co jsem udělal, jsem se na něj usmál a pak jsem ho vyhodil z té postele, kam nesmí. A tak jaké věci vám dokážou zkazit náladu? Zlí lidé. To fakt jo. A nic jiného? Něco by se určitě našlo. Nemoce, těch věcí je samozřejmě spousta. Těch špatných zpráv v životě je spousta. Tam jde podle mě spíš o to, nenechat se rozhodit věcmi, které já nemůžu změnit. To znamená, pokud já vstanu a venku prší, budu z toho mít špatnou náladu? No vezmu si bundu, která nepromokne. Dál, pojďme to řešit dál. Neznamená, že mi to zkazí nějakým způsobem ten můj den. Co politická situace, ta vás nechává v klidu? Jako voliče? Jako voliče mi nabízí spoustu možností. Ne, prosím vás, nehovořte se mnou těmito poučkami. A řekněte mi, jako člověk se zbudíte, je sice krásně, ale dojde vám, co se tady děje. Mm-hmm. A naštvání není to, co přijde. Ne. Nikdy. Já neříkám, že nikdy. To, že vy víte, že je spousta věcí ve společnosti, které mě štvou. Vy jste zmiňovala jednu z nich, to, že lidem přestává vadit lež. To mě fakt hodně vadí. Že si je to spojené i s politikou, to ať si každý posoudí sám. To musí si každý říct. Vy nemůžete o politice mluvit, že? Já ani nechci, ani nechci. Já myslím, že to není úplně to, co bych měl dělat ze svojí pozice, ve které jsem. A co byste měl dělat ze svojí pozice, ve které jste? Nedostal jste se, to pokračuje ta otázka, do toho stádia, kdy vlastně už raději nemluvíte o žádných konfliktních nebo kontroverzních věcech, protože si myslíte, že se to k vám nehodí? Tak to vůbec nevnímám, přiznávám otevřeně. Já mluvím o věcech, kterým věřím, že rozumím. Já jsem, dám příklad, dostal pozvánku od studentů, abych mluvil o tom, jak si představuji Českou republiku za 100 let. Mm-hmm. A já jsem za to nesmírně poděkoval, ale já si necítím na to, abych tohle to dokázal ve svém věku se svými zkušenostmi vydefinovat. A tak jsem odpověděl, se omlouvám, ale že na tu přednášku nedorazím. Pokud by chtěli, abych udělal s nimi nějakou debatu, přednášku o tom, jak se popularizuje věda, dorazím hned. A kdyby se vás někdo zeptal na současnou politiku, tak řeknete, já jsem do toho ještě nedorostl. Ne, já chodím hlasovat pořád. Kdyby se mě na tohle někdo zeptal a zeptá se mě na to někdo z mých kamarádů, přátel, blízkých, ano. Tak se o tom bavíme. Já politiku sleduju víc než hodně, což k mojí práci asi tak nějak defaultně patří. Zároveň, pokud se mě na to ptá někdo veřejně, co si myslím o politikovi A, političce B, politikovi C, tak to nebudu komentovat, protože vzhledem k mojí pozici si myslím, že to není vhodné. Mně se na tohle stalo, třeba já jsem dřív pokrýval politiku, dělal jsem politické zpravodajství a pokrýval jsem třeba hlasování o církevních restitucích. A stalo se mi, že jsem se pak potkal s kamarády normálně večer v hospodě a oni se ptali, hele, co církevní restituce, ty se tomu pořád věnuješ. Já říkám, je to takhle, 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 tihle tvrdí tohle, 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 tihle tvrdí tohle, ano. Tohle, tohle. A oni se na mě tak podívali a říká, a jak to teda je? Co je teda správně? Já říkám, to si musíte právě vyhodnotit vy. Tohle jsou ty informace, které od nás dostáváte. Jasně, a vy vydržíte i před kamarády neříct, co si o tom myslíte. Já jsem v tu chvíli na to ten názor neměl vytvořený. Jsem ho vytvořený. A děje se vám to často, že nemáte vytvořený názor? Na některé věci, kterým úplně tolik nerozumím, ano, ale na většinu věcí, které jsou takové, ty řekněme velká, ta velká téma, ta celospolečenská, tam ten názor samozřejmě vytvářím. Říká Daniel Stach u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus. Ještě k těm nobelistům, jestli mohu. Vy jste řekl o ní, že mají mnohé společné ti laureáti, kteří sedí u vás ve studiu, třeba, že se nebojí a zariskují, že to mají za sebou. Že to zkusí. Tak, tak. A co mají ještě společné? Pokoru. Ta je pro ně vlastně s jedinou snad výjimkou úplně automatická a naprosto vlastní. Vztah k lidem okolo nich. Jaký? Velmi otevřený a hlavně to, že si uvědomují, že oni sami by to neudělali. Dám příklad, řada těch nobelistů, kteří přišli, tak první, co udělali, bylo, že pozdravilo všechny moje kolegy ve studiu. To mně se prostě líbí. Je to připadá správné lidské, takové to prostě podle mě má být. Vědí, že jsou součástí týmu. Ano, naprosto, naprosto. A máte pocit, že se ti nobelisté nějakým způsobem liší od českých vědců?
Neřekl bych nobelisté, řekl bych někteří zahraniční vědci určitě ano. My jsme těch nobelistů měli dohromady 25 a tam bychom taky našli hodně rozmanité, že každý byl přece jenom trošičku jiný. Co je velká, řekl bych, nevýhoda u nás českých vědců, že tady není tradice popularizovat vědu, vyjadřovat se k tomu veřejnému dění, komunikovat navenek, prostě říkat lidem, já dělám tohle a je to zajímavé, protože a chci to dělat protože. A nebo říkat, děje se tohle a já si o tom myslím tohle. To třeba v Británii, já když jsem tam byl, tak věci vůbec nechápali. Jsem se potkal s profesorem matematiky z Oxfordu a on říká, co máte za problém, teď vy máte 55 minut v hlavním vysílacím čase, to nikde na světě není. Já říkám, u nás je problém přesvědčit ty vědce, aby chtěli popularizovat vědu. To je 3 roky zpátky a od té doby se to nesmírně zlepšilo. Velmi výrazně se to zlepšilo. Pořád jsou tam velké limity, pořád jsou tam možnosti, jak to zlepšovat. A máte pocit, že třeba Američané, kteří jsou vlastně od dětství vychováváni v tom, že mají komunikovat, přijít mezi děti, stoupnout si na krabici, vykládat a tak dále, že je to právě tahle výchova západní, která z nich udělala ty skvělé popularizátory. Tak. Nesmírně zajímavé u těch amerických nobelistů je, že velká část z nich se nenarodila v Americe. Jsem zrovna zítra budu tlumočit rozhovor s Kipem Thornem, který se narodil ve Velké Británii a je to teď Američan. Ale k té vaší otázce. Ale já mluvila o západním světě, obecně. Rozumím, právě tam se chci dostat. Já myslím, že nám hodně chybí to, že neumíme debatovat a neumíme rychle, jasně a stručně vyjádřit svůj názor. To si myslím, že na školách chybí. Neumíme tolik prezentovat, nemáme s tím tolik zkušeností, byť se to tam čím dál tím víc dostává. Co podle z mého osobního skromného názoru pomůže jet ven, jet cestovat, jet jako backpacker, řešit ty otázky, které prostě tam se objeví a klidně, a to mě by se moc líbilo, kdyby se u nás na českých školách rozjeli debatní kroužky. Rozjel debatní skupiny, kdy prostě člověk přijde. Tak ono už se to děje, leckde. Rozhodně ano. Čest výjimkám a chválím. Co je ten problém z mého pohledu? Že sama to znáte velmi dobře, jak je těžké tohle dělat. To je extrémně náročné pro učitele, to je extrémně náročné pro ty, kteří tyhle kroužky, tyhle skupiny budou vést, protože oni to musí umět líp, aby to mohli učit. A to je extrémně náročné. Já jsem to sám zažil na vysoké škole, když nás tam jsme jedna z vyučujících učila prezentovat a prostě nebyla tak silná v prezentaci sama na to, aby to mohla dál předávat. A to je ještě větší problém, než to nedělat vůbec. Mimochodem, když jsem řekla nebát se a zariskovat ve vztahu k těm nobelistům, tak kdy vy jste zariskoval nejvíc ve svém životě? Nedokážu říct. Já jsem to nikdy nebral jako risk. Jsou věci, kdy člověk musí vsadit na nějakou kartu a možná to nevyjde, ale já třeba, moje cesta do médií byla hodně atypická. Já jsem se dostal do médií tím, že jsem komentoval závody v vodním slalomu a pak jsem se postupně přes exkurzi dostal do České televize. Ale třeba prvního klienta, takového většího pro komentování, jsem získal díky tomu, že jsem jel 320 km vlakem jenom kvůli smalltalku. Jenom abych si s ním prostě popovídal. A vy používáte poměrně dost anglických výrazů. Čeština je nemá? Jak přeložíte small talk? Jenom si popovídat. Proto jsem to přeložil automaticky. Jenom kvůli small talku, jenom abychom si popovídali. Ne s tím, že tam budu mít nějakou zakázku, ale jenom kvůli tomu, abych si s ním popovídal. Nevím, jestli je to risk, já to beru spíš jako investici. A na jinou situaci životní, kdy jste se rozmýšlel, zda nějaké riziko přijmout nebo ne, protože ono se vlastně rizikem stává v okamžiku, kdy pro vás je rizikem. Takže pro mě osobně, myslíte? Ano. Těch drobností by bylo víc, ale že bych si řekl, v ničem zásadním teď, anebo někdy nějaký úplně skok. Mně to spíš připadá, že to šlo tak říkajíc krok po kroku, že to nebyly velké skoky, ale byly to krůčky, které se postupně nějakým způsobem nabalovaly a tak to pro mě vlastně nevyvolávalo nějaký extrémní stres. Velký skok pro mě byla moderace Civilizace. Z toho já jsem to nejdřív odmítl, upřímně přiznávám. Proč? Tu nabídku, protože jsem se na to necítil. Mě bylo 24 tehdy a já jsem Gábi Cihlářové odpověděl, že na to potřebuje někoho zkušenějšího. Někoho, kdo bude víc životních zkušeností, hlavně z toho důvodu, aby diváci věřili tomu člověku. A za jak dlouho jste přišel na to, že už těch zkušeností máte dost? U té Civilizace, myslíte? Ano. My jsme udělali zhruba 5 pilotů, kdy jsme vysílali do zdi, všechno jsme z toho rozebrali a potom z těch prvních dílů Civilizace mě Gábi psala dokumenty 6 až 8 stránek bod po bodu, co jsem po jednotlivých sekundách udělal špatně a co musíme zlepšit. A v tu chvíli jsme viděli, že to posouváme dál. No ale kolik vám bylo? 24. To znamená, že jste řekněme, to sebevědomí ze svého věku, tak jste přijal během jediného roku, co jste cítil, to jako velké riziko. Je to ano, tak? Viděl jsem, ale že my na tom můžeme pracovat a že ta cesta tam je.
že tam tyhle ty kroky můžeme udělat a že to snad půjde. A diváci, zdá se, souhlasí. Říká moderátor České televize Daniel Stach. Všechno, co jste dělal v životě, vás bavilo? Všechno úplně ne. Já jsem třeba strašný byrokrat. Já nemám rád papíry. Hrozně nemám rád papíry. Tak ale to je takové normální, bych řekla, ale ne, protože já jsem pročetla desítky vašich rozhovorů, které jste dal někomu, myslím, o sobě, a já jsem nabyla pocitu, že vy jste takový téměř dokonalý mladý muž. Dokonalost neexistuje. A vy na to jdete vědecky a na to emocionálně. Téměř dokonalý mladý muž, říkám. A tak mě napadlo, je něco, v čem má ten Daniel Stach takové slabé místo, nebo není? Nejenom, že jsem gramatický ignorant, neumím kreslit, neumím tančit, neumím hezky psát rukou, to vůbec neumím hezky psát, neumím vůbec malovat, jako vůbec, toho nejsem prakticky 100. A našla by se spousta dalších věcí, které já neumím. Myslím, že moje manželka by udělala klidně dlouhý seznam. Ale věda vás extrémně zajímá, extrémně, jak jsem pochopila. A teď mi řekněte jenom, proč člověk, který myslí vědecky, jde studovat vysokou školu ekonomickou a pak jde do televize, místo aby, a já to teď přeženu, šel studovat fyziku a věnoval se vědě? Protože já bych nebyl dobrý vědec. Proč ne? Mě by to nebavilo. Já jsem šel studovat VŠE mezinárodní vztahy, protože mě baví ta provázanost světa. Když Čínská národní banka uvolní devizové rezervy, co se stane s mexickým trhem práce? Tohle je něco, co mě fascinuje a nesmírně baví. A já jsem nešel studovat ekonomku, protože jsem nevěděl, co chci dělat. Já jsem naopak věděl, že tohle chci dělat, že mě to fakt baví. A bavilo mě média. Dobře, ale co v tuto chvíli máte s ekonomií společného? Pořád je to věda. No, je to věda, dobře. A spíš učí nějakým způsobem přemýšlet, hledat ty informace. A mě zajímá totiž ta otázka. Moje oblíbená, kolegové ze mě kvůli tomu dělají legraci, je proč. Já chci vědět, proč se to děje, jak to funguje. A tak jsem se já dostal k vědě. Teď se diváci můžou podívat z okna ven a řeknou si, jaká je tam obloha. Proč je ta obloha modrá? Počkejte, vy se ptáte, proč i v osobním životě? Mm-hmm, určitě. Tak to, proč je základní otázka? To je, že se s vámi asi dost těžko žije, ne? Já si to myslím. Já si to upřímně myslím, že moje manželka se mnou má neuvěřitelnou trpělivost a já bych za sebou nevydržel. Já ne. Říká Daniel Stache, dopustil jste se někdy v životě třeba ještě za studií nějakého mini podvůdku? Jestli jsem někde něco obsal. To je dobře. Ne, já jsem začínala mít dojem, že jste takový Mirek Dušín české žurnalistiky. A docela se mi ulevilo, když jsem zjistila, že nikoli. A ještě, jak jste říkal, že nechápete, jak někdo může dělat polovičatě, že to by vás nebavilo. Napadlo vás někdy, že jednou budete třeba unaven? Já jsem unaven dost často, ale jste mladý a teď si představte, totiž to by mě zajímalo, jestli třeba za 30 let, řekněme, budete stejně nechápat, jak někdo může dělat věci polovičatě. Doufám, pokud mi tenhle přístup vydrží, tak si pak řeknu, mám tady 4 věci, na které už mi síly nestačí a tak budu dělat jenom 3. A já to dělám i teď, já bych hrozně rád les po stěně třeba. Mě by hrozně bavilo les po stěně, po skalách. Strašně by se mi to líbilo. Ale já už na to nemám tu kapacitu, nemám na to ten čas a tak nelezu. A místo toho se radši dneska odpoledne nebo spíš večer chystám na kanál do Troje pádlovat. Jaká otázka světa, civilizace vás trápí? Jak zajistit, že budeme víc přemýšlet? Potřebujeme víc přemýšlet. Jakmile se přestaneme ptát, tak je konec. My potřebujeme přemýšlet. Myslíte, že se to dá takhle nějak uměle nabustovat u všech lidí? Aby já myslím, že to chce postupnými kroky tak, aby nám to bylo přirozené. A jaké budou ty, nebo jaké tím, si představujete, že by měly být? Z mého osobního pohledu první krok je uvědomit si, že věda je všude kolem nás. Protože jestli nás věda něco učí, tak ukazuje to, jak se svět posouvá dopředu, jak my ho můžeme nějakým způsobem měnit. A děláme to jenom tím, že přemýšlíme. Jak říká jeden americký profesor James Kakalios, naší superschopností je inteligence. My můžeme využívat k dobrému i špatnému, ale my ji musíme využívat. Takže jestli něco můžeme změnit, tak pojďme přemýšlet a začněme na těch jednoduchých věcech. Opravdu tím, proč je obloha modrá.
Když budeme přemýšlet nad světem kolem nás, najednou začneme přemýšlet i o té politice, začneme přemýšlet o tom, jaká děláme dlouhodobá rozhodnutí, jak se staráme o naší nebo nestaráme naší planetu. Potřebujeme přemýšlet. Už jste někdy na něco důležitého změnil názor? Myslíte teď v jakém směru? V tom směru, jak jsem řekla. Jestli jako z jakéhokoliv oboru myslíte? Myslím obecně ve vašich studijních výstupech. Rozumím, a ano. Moderování. A prostě něco jste někde řekl o světě, o čemkoliv na světě. Takhle. A pak jste řekl, udělal jsem botu. To asi úplně ne, ale určitě, co jsem nějakým způsobem, řekněme, vystřízlivěl, myslím, že ten svět je daleko šedější a není tak černobílý, jak jsem si myslel, když mi bylo třeba 18. To rozhodně ano. Ano, tak to se dělo každému v 18. Daniel Stach u nás v Osobnosti plus. Věříte v dobro v lidech, jak jsem se dočetla někde? Ano. A jak dlouho už vás to drží? Celý život. Jasně. A kolikrát jste se spálil? A víc než jednou a víc než málo. Teď jsem bohužel neslyšela kvůli režii, která mě čosi špitla o čase do ouška. Víc než jednou a víc než málo. A spálil jsem se i už opravdu hodně. A nenaučí vás takovéto spalování sebe větší opatrnosti? Doufám, že ano. Já doufám, že ano. A hlavně doufám, že mě to naučilo, abych lidi, kteří mě spálí, dokázal rozpoznat dřív. To je pro mě, to by byla pro mě ta nejcennější lekce. Ti lidé, kteří vás spálili, byli v profesi, v soukromí nebo kde, nebo všude? Spíš v profesi než soukromí. Já mám velké štěstí na kamarády. Velké štěstí na kamarády celý život. No, skvělé. Takže vás třeba udivilo, jak se někteří lidé chovali v České televizi? To bych nespecifikoval, to ani takhle ne... Já jsem si říkala, že to byste se bál specifikovat. To není o strachu, to je jenom o tom, že to nechci udělat. A to nechci specifikovat ani nějak konkrétně a ta odpověď by nebyla jednoznačná. Jasně, mně nejde o konkrétní lidi. Mě vážně spíš zajímalo, jestli se jedná o profesní nebo osobní věci. Tak. Osobní ne. Řekněte, kdy vy jste sám vlastně zjistil, že jste tak nadaný rétor, jako jste? Nevím, jestli bych se tak nepopsal upřímně. Ne, vy se popisujete jako ten gramatický analfabet, nebo co to ignorant. Ignorant. Tak jak byste popsal člověka, který napíše v Izraeli polotvrdé i? No. Já myslím, že to je přesné. Ne, ale vy máte teď se tomu říká v té nové době, v posledních 10 letech se tomu nějak odborně říká, ne? Že... Já myslím, že to je opravdu ignorance z mého pohledu. Ale je to hodně dáno tím, že já jak mluvím, tak tomu nedávám tu mozkovou kapacitu. Já nad tím prostě tolik nepřemýšlím, protože já to přečtu pořád stejně. Ale abych neotekl od té vaší otázky, která směřovala na to, jakým způsobem... No, vy si ani nepamatujete moji otázku. No, my jsme se dostali k těm gramatickým ignorantům. To znamená, že předtím jsme se bavili... Kdy jste zjistil, že jste nadaný masmediálně, tak řekněme. U nás se traduje taková rodinná historka, kdy moje maminka přišla k lékařce, když jsem byl malý, a ona říkala, mluví ten váš kluk? A mutinka říká, jo, mluví. Tak mi dala nějakou knížku a řekla, co je tady na obrázku. A já jsem teda začal mluvit. A ta doktorka se na moji mutinku podívala a říká, teď ten nemluví, ten rozpráví. Takže já to posoudit nedokážu. Já vím, že mě se vždycky rodiče hodně věnovali a tam bych viděl ten základ, ale já jsem potom ještě v 7. třídě, já jsem nebyl schopný napsat sloh, já jsem měl opravdu velký problém napsat souvislý text. Pak jsem začal číst knihy, které nemůžu úplně doporučit jako nejvýchovnější, série Zabíječe, ale díky tomu já jsem nabral slovní zásobu, najednou mohl začít daleko víc tvořit. A díky tomu jsem pak mohl možná začít dělat to, co dělám teď. Máte z něčeho mindrák? A ne. Já myslela třeba, když nevíte, že v Izraeli polo se píše jaké i. Ne, to, nemám. Z toho nemáte? Ne. Neštvou vás ti lidé, kteří se v posledních letech čím dál víc vytahují v úvozovkách tím, že něco neumí. Nikdy jsem neuměl matematiku. Například. Rozumím, kam míříte. No, nerostete z toho. Když je to v tom extrému, tak to určitě dobré není. Moje pozice vždycky je, nevadí neumět, vadí se nechtít naučit. Nevadí neumět s výjimkami,
jako je třeba, že člověk jde ke zkoušce, nebo opravdu nechci, aby člověk, který proti mě jede autem, neuměl dopravní předpisy. Ale pokud něco neumím, tak to není ten primární problém. Primární problém je, pokud se to nesnažím naučit. Já neumím plést. Je to problém? Ale kdybych to potřeboval, tak by byl problém, že se to nechci naučit. To by byl problém. No, on je drobný jistý rozdíl mezi pletením jsem si vzal jako extrémní příklad. Tvrdého a měkkého, ale to je všem jasné. Ale já vás čím dál víc až poslouchám, tak mám pocit, že prostě žijete takový život v poučkách a daří se vám to a k tomu vám gratuluju. Já bych to tak neviděl. Fakt ne. Ne. No, když tak mi je sepište, ať vím, podle čeho žiju. No ne, já vás tady chvíli poslouchám, hodně jsem vás četla a mám pocit, že těch pár pouček, které opakujete, takže tam jsou pořád. Jsou věci, na kterých já stojím a jestli je to nějaká sada pouček nebo nějaké hodnoty, které já mám v sobě a přes které nechci jít, tam určitě jsou určitě hodnoty, přes které nechci jít a doufám, že nikdy nepůjdu. Daniel Stach z České televize mým dnešním hostem byl. Moc díky, že jste přišel. Mnohokrát děkuji. A od mikrofonu zdraví Barbora Fechecí.